Je 26. dubna, to znamená poslední sobota tohoto měsíce a v karlínském studiu A Českého rozhlasu je připraven další koncert ze série Radio Wave Live Sessions. V tomto exkluzivním vystoupení dnes uvidíme kapelu Please the Trees. Václave, tak nějaké očekávání od dnešního koncertu v takhle relativně speciálním a exkluzivním prostředí dnes? Očekávání jsou velký a samozřejmě v poměru jako s jinýma koncertama, které jsou, myslím si, víc jako živelnější, tak tady budeme hrát víc, mám pocit, jako na nějakou preciznost, protože že díky tomu záznamu jde přece jenom o to, jako co z toho poleze ven. Lost mind in the woods, in the streets, in your bed. You pray. Deska, kterou jste vydali, váš debut Lion Prayer, ta je relativně stále ještě mladá. Máte to už na koncertě prověřené všechno a naskoušené dobře? Máme to prověřené. Myslím si, že jsem strašně jako vlastně rád, že se to nám povedlo se dostat sem teď, kdy mám pocit za sebe, a pokud můžu mluvit za kapelu, že jsme v určitý formě asi nejlepší jako zatím do té do současné doby. You've been always busy and me always ready. A ten dnešní koncert je připraveno něco speciálního, nemyslím si, že asi bude nový materiál hudební, ale nějaké aranže. Právě, že je dokonce i nový materiál. Máme 4 nové věci, prostě děláme na nový desce, takže 4 tady zahrajeme, z toho jednu, kterou jsme zatím ještě nehráli. A další perličkou je hostující hráč na pedal steel, to je taková havajská kytara country, David Babka. Je dobojováno, Václave, tak prosím o tvé dojmy. No skvělý, jak podle očekávání, jako preciznost, no, bylo to na hraně. Ale perfektní, skvělá atmosféra, fakt jsem měl hroznou radost, že lidi přišli a uvidíme, jsem zvědavý, jak to dopadlo. Tak potěšení na naší straně především. My se vám opět z karlínského studia a přihlásíme zase za měsíc a tentokrát tu bude hrát skupina z Lázní, z Mariánských Lázní, 100 stupňů.